páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji. Děkuji, dobrý večer. Děkuji uctivě. Pane Bodvárko, jste nějaký nemocný nebo co? No, že tleskáte nejméně ze všech tady. Tak. No nic, jenom mě to přišlo divný, všichni tak tleskají. Už tleskáte po tolikátý, že jo. Dámy a pánové, všimli jste si, že s tím covidem jsou pořád problémy, teda s následkama toho covidu, a někteří lidi pracují doma, firmy ale zase chtějí, aby pracovali tam, protože tvořivá práce a nápady a tak dále, málo platno, to vzniká v lidském společenství. Na druhou stranu, ty, co teda, jak si chtějí mít tu lidskou společnost a být, jak si takhle sociálně zapojený, tak zase si ale stěžujou. Vtipkovat nemůžete, protože kdo se urazí a hned máte nahlásit na osobní, že říkáte nevhodný vtipy, který někoho urážej, zavadíte o holku, ta řekne, že to byla agrese. Chlap jako takový, když se objeví jenom bílej, je celý toxický už tím, že je to bílej chlap. Čili nakonec to tam končí tím, že se taky ty lidi bojejí a sedějí a mlčky koukají do komputeru, takže to se nějak neliší od toho, když pracujete doma. Já jsem ta třetí kategorie, my jsme taky doma, taky čumíme do komputeru, ale nepracujeme.